takže tolik asi na úvod. A moje taková první otázka na vás všechny, jestli chcete pozdílet do chatu, co pro každého z vás, když se řekne slovo klid, tak co to pro vás znamená. Jo? Když budete postupně psát nějaké odpovědi do toho chatu, tak budeme na ty odpovědi navazovat a kdybyste se cokoliv k tomu chtěli doptat, tak bude tady potom pak v závěru prostor. Takže co to znamená slovo klid a jestli se vám u toho vybaví něco konkrétního, tak pozdílejte. Jo, klidně nebojte se, zůstává to všechno tady, psaný text nejde nikde ven, takže je to jenom tady u nás dneska na tomto workshopu. A co se týče ještě jedné důležité věci, tak my jsme vás poprosili všechny informace, které se dneska tady řeknou, tak vlastně zůstávají tady. Byli bychom rádi, je to takové, jak kdyby napsané pravidlo, že to, co sdílíme tady, tak zůstává jenom tady v naší skupině a v naší komunitě. A kdyby měl někdo zájem individuálně víc do hloubky teda probrat, tak na našich stránkách jsou kontaktní formuláře, můžeme se pak kdyby k tomu vrátit. Takže já teď odevzdávám Karolínce slovo. Jo, a ještě poslední věc, pardon. Na součástí workshopu bude malé cvičení. Ještě uvidíme, kdy, jak budete mít na to chuť a prostor, tak budeme mít malé cvičení, které vám pak vysvětlíme, jak bude probíhat. Není to nic komplikovaného, těžkého, náročného, spíš je to o tom, abyste se na chviličku zastavili a byli jak v pozici posluchače, tak v pozici vyslyšeného. Takže tolik, užijte si to. Jsem ráda, že vás tady všichni vidím, že jste si našli prostor být dneska chvíli sami sebou, u sebe a s námi zároveň. Takže Kaj, máš slovo a jdeme na to. Já se teda vypínám, abych vás nerušila, kdyby cokoliv, tak jsem tady. Bláni, děkuju. Dobrý večer i ode mě. Pořád čekám, jestli do toho chatu něco naskáče. Ale než se osmělíte, tak nevím, jestli něco vůbec říkat o sobě. Protože já se koučování a lektorování věnuju už poměrně dlouho a přitom si pořád uvědomuju, že jsem v uvozovkách jenom člověk. A s největší pravděpodobností to, co řešíte vy ve svých vztazích, ať už s partnerem, s dětma, s kolegama v práci, se šéfem, s kamarádama, tak se týká i mě. Nevím, jestli to znáte, ale my to u těch ostatních vidíme mnohem líp a rychlejc než u sebe. Tak nejsem výjimka. To, co já mám jako výhodu možná, je to, že jsem se začala víc zabývat tím, co v mém životě opravdu funguje. Jak opravdu funguje. Ne žádnou techniku, ne žádnou jako pomůcku nebo berličku, ale chtěla jsem znát principy, který tvoří můj prožitek. Chtěla jsem vědět, jak je možný, že někdy mi můj manžel strašně leze na nervy a někdy mi vůbec neleze na nervy. Jak je možný, že někdy mě fakt vadí, jak se chovají moje děti a někdy mě to naprosto nevzrušuje. Chtěla jsem vědět, jak je tohleto možné. Jak mi někdy počasí dokáže zkazit náladu a někdy naprosto ne. Tohle to jsou ty úplně prapůvodní vstupy, se kterými já jsem vlastně se začala zajímat o to, co je na pozadí mýho vlastního prožitku. A pak jsem se postupně začala koukat i k těm ostatním lidem a zjistila jsem, že to všichni máme z toho principiálního hlediska stejně. A začala jsem si všímat, jak prospěšný to je pro život. Vědět, jak vzniká můj vlastní prožitek. Protože ku podivu to ovlivňuje naprosto všechno.
Naprosto všechno. A za mě my všichni chceme mít klid. My všichni chceme být klidní. My někde uvnitř sebe chceme prožívat ty láskyplný vztahy a chceme být přijímaný takový, jaký jsme. Chceme sami sebe přijímat takový, jaký jsme. A chtěli bychom být ty v uvozovkách dokonalí. Protože si pod tím představujeme, že pak tohleto všechno budeme mít. Až budeme mít tu dokonalost, tak v tu chvíli budou dokonalý naše vztahy, budeme se dokonale cítit a na tom není nic špatného, že tuhle představu máme. Jenom ona je nesplnitelná. Respektive, pokud je postavená na představách, na vstupních informacích, které nejsou pravdivý, nejsou přesný, tak logicky ten výsledek taky nebude přesný, taky nebude odpovídat. A na tohle já bych se dneska chtěla podívat. A budu moc ráda, když vy se do toho zapojíte. Protože tohle není škola, jako jsme se kdysi dávno naučili, že ve škole kantor mluví a ty děti poslouchají a pak se to hezky naučej a pak to napíšou do té písemky, dostanou tu známku a můžou to vesele zapomenout. Tohle je život sám. Tohle je jedna z těch nejvíc praktických věcí, kterou máme k dispozici. Máme ji k dispozici od toho života. My jsme to dostali jako tovární nastavení. Schopnost, která nám s tímhle vším dokáže pomoct. A já vím, že pokud byste mě znali, tak byste věděli, že naslouchání je něco, čím žiju posledních 5 let. A všemu tomu říkám naslouchání, ale vlastně je to celý balíček. Pod slovem naslouchání je schovaná spousta věcí. Těch fakt praktických záležitostí, které jsme dostali, schopností, které jsme dostali od života. Především schopnost, když něco slyším, něco vnímám, něco jsem schopná si uvědomit, něco mě může napadnout. Tohleto jsou věci, které já třeba osobně schovávám pod slovo naslouchání. A ovlivňuje to skutečně úplně všechno. Nevím, jestli jste si toho někdy vy sami pro sebe všimli. Jestli to máte podobně, jako to mám já. A dlouho jsem to měla opravdu, takže jsem byla přesvědčená o tom, že můj muž může za to, jak já se cítím. Že moje děti můžou za to, jak já se cítím. Že moje kolegyně v práci může za to, jak já se cítím. Že to počasí může za to, jak já se cítím. Mě by zajímalo, jestli to máte podobně. Nebo jestli už jste třeba o kousek dál. Jestli třeba už víte, že to počasí nemá vůbec žádný vliv. A nemůže ho mít. Protože je úplně mimo moji kontrolu. Jestli jste se dostali třeba do stavu, kdy některé věci vůbec neřešíte. A fakt bych byla ráda, a jestli nechcete, nemusíte, jo, ale třeba do toho chatu, jak to vy máte s tím klidem? Co vám přijde na mysl v okamžiku, kdy se řekne klid? A nebo třeba to bezpečí? Protože já tady samozřejmě můžu sedět a můžu vám to vyprávět, ale v tu chvíli to budou jenom ty akademické řeči. Je mnohem cennější pro každýho, když si sáhne sám do sebe, do svojí vlastní zkušenosti. Proto tohle jsou věci, se kterými my všichni nějakou zkušenost máme. A ty zkušenosti nejsou něco, co by nám mělo komplikovat život. Oni nám jenom ukazují třeba to, čemu věřím. A ono to úplně nefunguje.
můžou nám ukazovat, jakým směrem jdeme. Jestli to je ten směr k cíli, ke kterému se doopravdy chceme dostat. Jo? Ale jestli nechcete, tak Blanka bude mluvit za vás za všechny. Blani, povídej. Já to trošku rozproudím teda na začátek. A já za mě, když se jako mluvilo pořád jako na to slovo jako bezpečí, jako co to vlastně znamená, jako taky jsem to dlouho jako nějak neuvědomovala si a nevnímala jsem to vlastně, co to jako pro mě znamená. A uvědomila jsem si, že cítit se bezpečně může znamenat i to, když vám dá právě okolí, partner nebo maminka vaše, to je jedno kdykoliv, na prostor na to, abyste mohli mluvit, abyste vlastně byli vyslyšení a nedával vám nikdo nějaké nevyžádané rady, neskákal vám do řeči a nesnažil se mít na všechno odpověď i nesnažil se vám vlastně dávat ty své životní rady a ty zkušenosti, ale je to opravdu jenom o tom, že potřebujeme ze sebe občas jako dát ven to, co v nás jako skutečně je a to, co jenom potřebujeme, je, aby nás někdo sem tam poslouchal. A to pro mě znamená takový ten pocit jako bezpečí, že můžu druhé straně otevřít natolik, že mě bude opravdu poslouchat bez toho, aby soudil a bez toho, abych potřebovala znát nějakou odpověď. Takže za mě je to ten pocit bezpečí, je vlastně to, když můžu mluvit a nemusím primárně očekávat nějakou odpověď a vlastně tím pádem mluvím za sebe a ze sebe a čím déle mluvím, tak tím víc vlastně jdu do takové té své pravdivosti a vlastně ukazuju to asi ve skutečnosti, jaká jsou. A když to ta strana dokáže přijmout druhá, tak to je pro mě to bezpečí, že mě vlastně vnímá takovou, jaká jsem, že nemusím mít tu masku konečně a můžu v tom prostředí, kde se nacházím, vystupovat opravdu jako já. Jo. Já se omlouvám za ten hluk tady, ale snad to je trošku lepší. Nevím, jestli mě bylo slyšet, jestli to je dobrý, to není. Za mě je ti rozumět, je to slyšet, co říkáš. Jo. Fakt je, že to prostředí, ve kterém ty seš, není úplně klidný, ale na druhou stranu, myslím si, že to je zase taková ta krásná ukázka toho, jak my fakt dokážeme pozorností úplně ovlivnit to, jak my prožíváme. Takže za mě je to prostě úplně dokonalý, jo? Jako na začátek úplně skvělý. Máme tady první reakci, jak je to s klidem a jak je to s bezpečím, ale já možná, než na to zareaguju, tak to, jak ty seš v prostředí, který je hlučný relativně, tak dává opravdu úplně první možnost pro nás, pro všechny teďko v tuhletu chvíli si uvědomit, čemu my věnujeme pozornost a jak to ovlivňuje náš prožitek. Protože já se můžu opravdu pozorností zaměřit na to, co Blanka říká, a pak ji slyším, a pak ji rozumím, a pak mě žádný hluk v pozadí vlastně nemusí vadit. Byť ho vnímám, byť si uvědomuju, že to není úplně komfortní ani pro mě, když to mám poslouchat, ale pořád jsem schopná tu pozornost věnovat jenom tomu, co říká Blanka. Na druhou stranu se ale taky můžu zaměřit na to, že fakt ten hluk, který tam je, ty lidi, kteří v té hospodě sedějí, jak to vlastně je strašně jako vyrušující, jak mi to vlastně brání v tom, abych já mohla pořádně poslouchat, jak mi to brání v tom, abych já z tohohle webináře mohla mít opravdu maximum. Je to jedna pozornost, která se zaměří ale pokaždý někam jinam. A v tu chvíli to, čemu věnuju pozornost, ovlivní můj prožitek. Jenom si uvědomte, to není špatně, že věnuju pozornost něčemu, co mě ruší. Protože mě pak může napadnout, co já můžu udělat, aby mě to přestalo rušit. Na druhou stranu ale je to takový ten ukazatel toho, jestli já s tou pozorností vůbec umím nějakým způsobem pracovat. Jestli si vůbec uvědomuju, že tohle dělá moje pozornost.
ten hluk není ten viník, že já nemám z webináře ten prožitek. Tím v uvozovkách viníkem je to, že já věnuju pozornost něčemu, co zaměstná moje myšlení přesně těma komentářema. Nedá se to poslouchat, vadí mi to, ruší mě to, bla, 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 bla. A přes tenhle ten komentář já najednou vůbec nevnímám, co ta Blanka říká. A tohle se nám děje běžně, pořád, neustále, v každém rozhovoru, v každém vztahu. Myslím si, že na tohle jste si každý ve svém životě už někdy sáhli. Stačí, aby v autobuse vedle vás seděl někdo, kdo mlaská. Kdo žvejká a mlaská. A v tu ránu neslyšíte nic jiného, než to mlaskání. Neslyšíte dokonce ani svoje vlastní myšlenky, někdy máte pocit. Ale ty myšlenky tam jsou. A jsou tam vždycky. O tom, jak je to hrozný, jak je to nevychovaný, že je to tele, já nevím, co všechno vás napadá. Jo? A to, proč my nemáme klid, je většinou právě proto, že my se tou pozorností nevědomky a úplně nevinně zaměřujeme na to, co nás z toho bezpečí a z toho klidu odvádí. A vypadá to naprosto logicky, že když se řekne chci být svůj klid, tak mě přece nemůže nic rušit. A přehlídneme, protože nám to nikdy nikdo neřekl, že na pozadí toho, co mě vadí, je moje vlastní myšlení o tom, že mi to vadí. A tohle je celý princip, který může za to, jestli se doma cítím bezpečně, jestli doma mám klid, jestli vnímám sama v sobě klid. A může to vypadat jakkoliv, že to přichází zvenku. Nikdy nás, já nevím jak vy, ale já jsem se ve škole neučila, jak vzniká můj prožitek. Neučila jsem se, jak mám zachovat klid. Neučila jsem se, jak mám vnímat. Nic z toho jsem se neučila. Neučili mě to ani mý rodiče. Nemohli, protože ani je to nikdo nenaučil. A díky tomu, myslím si, že to je dobrá zpráva, fakt jsme v tom úplně nevinně. Není naše chyba, jak to teďko máme. Není naše vina, že se tyhle ty věci takhle dějou. Ale za mě je dobrá zpráva v tom, že pokud se mi nelíbí tak, jak to mám teď, tak to můžu změnit. A ten způsob, kterým to můžu změnit, je velmi jednoduchý. Začnu si všímat toho, čemu věnuju pozornost. Moc děkuji Lucce za tu reakci, že klid je, když jsem sama doma a v bezpečí jsem, když u sebe mám ty svoje nejbližší. Je úplně jedno, jak to každý z nás má. Protože důležitý je, že si to uvědomuji, jak to mám. Protože když si uvědomím, jak to mám, když si uvědomím, co si pod tím já představuju, co si pod tím já schovávám, tak v tu chvíli mám možnost si začít všímat toho, čemu vlastně opravdu věnuju pozornost. Co mě o tenhle ten pocit připravuje. A pak si začít všímat toho, jestli tomu, co mě z toho pocitu odvádí, nevěnuju té pozornosti příliš. Je to velmi podobné, jako když sedíte u ohně. Seděli jste někdy u táboráku nebo u krbu, u kamen. Dokud jste blízko, dokud koukáte do toho ohně, tak je vám vlastně hezky. Je tam teplo, je tam relativně i světlo nějaký a je nám tam vlastně příjemně. Cítíme se tam bezpečně, protože s tím ohněm tohleto máme spojený, protože víme za všechny ty
naše předky, divoký předky, že divoký zvířata se ohně bojejí, takže tam nám i z tohoto pohledu nehrozí žádný veliký nebezpečí. Je tam fakt jako to teplo, který chceme, báječný. A teď se zkuste vzdalovat. Logicky bude větší tma, bude větší chladno, bude větší pocit nebezpečí nebo ohrožení. Možná ani ne tak nebezpečí jako ohrožení. A tohle se děje i v okamžiku, kdy místo toho, abych zaměřila pozornost na svůj klid a na svůj pocit bezpečí, tak když se nechám odvést něčím, jako je třeba to, že začnu nadávat na počasí, že začnu nadávat na partnera. Tohle je první věc, která je tady pro nás, pro každého k dispozici. Začít si všímat, čemu věnuju pozornost. Protože to, čemu věnuju pozornost, toho logicky bude najednou v tom mým vědomí, v tom mým uvědomování, toho bude víc. Jiný příklad, který si můžete představit. Kdybych se vás teď zeptala, kolik jste potkali dneska lidí, kteří měli červené boty. Dokázali byste mi odpovědět. Kolik lidí jste potkali, kdo měl červené boty? Já věřím tomu, že jako pokud vy sami nejste ty, kdo mají červené boty, a minimálně teda jeden člověk by tam byl, tak mi nedokážete odpovědět. Ale ve chvíli, kdy já vám řeknu a zítra se schválně koukejte, kolik lidí uvidíte a budou mít červené boty. Ano, asi nikoho, ani nevím. Jo, to je přesně ono. Možná jsme někoho potkali, ale nevíme. Jo? A velmi pravděpodobně, i kdybychom, já nevím, jak přemýšleli, tak na to nepřijdeme. Ale ve chvíli, kdy si řeknete, dobře, tak se podívám, kdo má červené boty, tak se budete lidem koukat na boty a najednou zjistíte a budete možná překvapení, kolik lidí chodí v červených botách. Jako fakt? Červený boty? Jo, červený boty. Takže tohle dělá naše pozornost. A to, čemu já tu pozornost věnuju, toho mám najednou v tom životě víc. Tak tohle je ten první princip. Tohle je to, co může každý z nás okamžitě udělat. A pak to může jít ještě o kousek dál. Může to jít ještě o kousek dál v tom směru, že když už si začnu všímat toho, co mě z mýho klidu odvádí, co mě připravuje o ten pocit toho bezpečí, tak můžu se tou pozorností začít vracet k tomu klidu a vracet k tomu bezpečí. A k tomu třeba velmi jednoduše může posloužit to, že začneme naslouchat. Ne tak, jak jsme zvyklí, ale jako malí děti. Malí děti ještě nemají ty názory, jako máme my. Nemají ty hodnotové žebříčky, kterých se musí držet. Nemají za sebou žádnou výchovu ještě, která by je ovlivňovala v tom, že tohle je špatně a tohle by si měl dělat a tohle nesmíš dělat a takhle se hodná holka nechová a já nevím, co všechno. Tohle ty malí děti ještě nemají. Oni prostě jenom vnímají, jenom poslouchají. A díky tomu se jejich systém, ve kterém fungují, ten jejich pocit, velmi rychle dokáže i z nějakého pocitu nepohodlí vrátit zpátky do pocitu, kde je všechno v pořádku. Moje maminka tomu říkala pláč a smích v jednom pytlíku. Jo? Nevím, jestli to znáte, jestli máte děti, jestli byly ty děti někdy malí a pamatujete si to. Tohle je na dětech fascinující. Když vás poslouchají, oni vás poslouchají celou svojí pozorností. Úplně máte pocit opravdu, jako že vás vnímají celým tělem. A díky tomu se velmi rychle učej. Díky tomu většina
dětí, pokud tam není nějaký třeba fyzický problém, tak vlastně je většinu času v pohodě, věnují pozornost opravdu jenom tomu, čemu jí věnovat chtějí. Možná ne moc dlouho, ale dokážou jí jako věnovat velmi intenzivně, vlastně bezpodmínečně úplně. Proto spousta lidí má v přítomnosti malých dětí takovej ten zvláštní pocit, jakože když to dítě je klidný, tak je to vlastně jako fajn být v přítomnosti malých dětí. Protože tahle jejich přirozenost připomíná i nám naší vlastní přirozenost. Protože tohle my umíme. A umíme to všichni. Umíme všichni tímhle způsobem vnímat. Jenom jsme se postupem času naučili jiný způsoby, o kterých jsme byli přesvědčeni a možná pořád ještě jsme, že jsou funkční, že takhle to má vypadat, že takhle se to dělá, takhle je to normální. Na tom není nic špatného. To je naprosto v pořádku, že jsme se to naučili. Jenom v té dnešní společnosti se ukazuje, že to není vždycky úplně to nejlepší pro naše vztahy, ani pro nás samotný. A zase, můžete si sáhnout sami do vlastní zkušenosti. Jak to máte z rodiny? Jestli jste skutečně, když už jste, jak se říká, rozum brali, jestli jste skutečně vždycky měli pocit, že jste přijímaný. Jestli jste vždycky měli ten pocit, že přijít domů je bezpečný, že vám tam skutečně nic nehrozí. Já osobně takovou zkušenost nemám. Když jsem byla dítě, tak jsem tenhle pocit neměla. Já jsem si nikdy nebyla jistá, jestli tam mě nepraskne něco, co jsem provedla. Nikdy jsem si nemohla být jistá, že i když řeknu pravdu, tak že to nezpůsobí nějakou nepřiměřenou reakci. Máte nějakou takovouhle zkušenost vy sami? Velmi pravděpodobně ano. Že nám dospělí nevěřili. Že se k nám nechovali vždycky bezpodmínečně láskyplně. No, a zase, to není něco, na co bychom se by měli zaměřovat. Takhle se to stalo a tam je tečka. No, ale já si sama pro sebe můžu uvědomit svůj vlastní pocit. Jak jsem se cítila, jak mi bylo. Jo. Tak máme minimálně jednoho člověka s tou zkušeností, Lucka. Jo? Blani, jak ty si to měla? A přidá ano a trvá to dodnes. Jo. Jo. Tady si dovolím teda pozdílet, protože myslím si, že to máme celkem podobné. Jak jste byl s Luckou, jestli si dobře pamatuju. Že vlastně ten pocit, když jako jdete něčím být jako ve vašem podívání pozitivním jako rodiči a jako chcete se s ním podělit do nějaké zkušenosti, které vy myslíte, že jsou jako dobré a pozitivní. Ten rodič si to nemyslí a dávám se to patřičně jako najevo, že to tak není a že nemáte pravdu a že vlastně jako to, co jsme si vymysleli a jako či už to podnikání, přestěhování se, jo, někde prostě cokoliv, co uděláte v životě, vlastně tak podnímání toho rodiče je častokrát jako, no to je špatně, co si dělá, to nebude fungovat, to je úplně k ničemu, jo, jako to prostě to jako není dobré, prostě dobré je jenom to, co jako ten rodič jako má tu svou pravdu, takže v tomto vlastně právě to prostředí jako to doma u té rodiny. Tady já jsem to teda neměla a právě se učím to, jak to nedělat u sebe doma, u své rodiny, abych to neopakovala, abych neopakovala vlastně ten vzorec a jednoho dne si neřekla, když ten malý prcek za mnou přijde, že se bude mít jako s něčím podělit se mnou, já vlastně budu chtít jako odpovědět pozitivně, no, takže učím se s tím pracovat, jak vlastně reagovat na ty situace tak, aby tam bylo to uznání v té druhé straně, no, že je to jeho rozhodnutí a tak, jak se on rozhodl, tak je to vždy správně, protože je to
jeho autentického, prostě to rozhodnutí, které plynou od srdce, jo? Někde prostě z toho, která tak ten daný moment cítí. Jaký to bude mít efekt jako za týden, za 2, za měsíc, to už je druhá věc, ale že to zešlo někde z nás, z hloubky v ten daný moment, tak to je to, co by říkám, toho bezpečí vlastně. To ta rodina nebo prostě ten člověk, který v nějaké podobě tohle fakt známe všichni. A neseme si to sebou, protože takhle jsme se to v té rodině naučili. A znova opakuju, to není špatně. My jako děti se učíme tím, že okoukáváme, někdo nám občas řekne, tohle je dobře, tohle je špatně, tohle máš dělat, tohle nemáš dělat. A to je to, s čím jdeme do dalších vztahů. S kamarádama, s učitelama a potom s nějakýma partnerama a potom třeba se svýma vlastníma dětma. A ty si řekla moc hezkou věc, Blani, když já si uvědomím, jak mě v té rodině bylo, tak si taky můžu všimnout, co já jsem si z toho odnesla. Co já vlastně sebou dál táhnu v těch naučených věcech. Jak já se mám chovat. Jak se ode mě očekává, že já se budu chovat. Protože podle toho já pak mám tendenci se chovat v těch dalších vztazích. Podle toho já pak mám tendenci se přizpůsobovat i těm dalším vztahům, do kterých vstupuju. Nebo který mi do života který mi ten život přináší. A za mě já si uvědomuji, jak moc to opakuju, jo. Není nic špatného na tom, jak to máme. Protože dokud to nevím, tak s tím nemůžu nic udělat. Když si uvědomím, jak to mám, tam teprve nastává ten moment, kdy s tím můžu něco udělat. Můžu si toho začít všímat. A můžu začít naslouchat. Můžu začít vnímat. A naslouchat je myšleno opravdu, tak jak jsem to říkala o těch malých dětech, kdy nehodnotím toho druhého člověka, kdy ho prostě jenom vyslechnu. Ono to vypadá a vždycky na to v nějaký podobě někdo upozorní, že jako my přece jako naslouchat umíme. My se to nemusíme učit, souhlasím, nemusíme se učit. Pokud nejsem vyloženě hluchá, tak vždycky něco slyším. A i lidi, kteří přišli o sluch nebo se dokonce narodili úplně hluchí, tak pořád něco vnímají, pořád mají nějaký věmy. Takže ani tam není možné říct, že by nenaslouchali. Oni jenom neslyšejí zvuk, ale vnímají pořád. A ono to vypadá, jako že my vždycky naslouchat umíme a když my začneme mluvit, tak ta druhá strana neposlouchá. Zase vás poprosím, jestli můžete dát mi vědět do chatu, jestli jako máte tuhletu zkušenost. Jo, já jsem tuhletu zkušenost měla a pořád jí mívám. A když děláme workshopy naslouchání, tak se ráda těch lidí ptám, kdo z vás si myslí, že umí naslouchat. A přihlásí se 85 a 80% rukou. Pak se zeptám tu druhou otázku a když vy mluvíte, máte pocit, že ta druhá strana naslouchá? Jo, kdo z vás má pocit, že ta druhá strana nenaslouchá? A zvedne se 95% rukou. To je, jako matematika tady jako nefunguje najednou. Jo? Jako všichni umíme naslouchat, ale když my mluvíme, nás nikdo neposlouchá. Prostě není možný matematicky. Jo? Takže ta jednoduchá věc, která je tady k dispozici, je začít si uvědomovat, jak já naslouchám. A ono to vypadá jako služba tomu druhému člověku. Já ho vyslechnu, ale když já budu mluvit, tak on mě nebude poslouchat. Ale ten benefit v tom naslouchání je vždycky na obě strany. A dokud to nezažijete,
tak fakt máte pocit, že to je kravina, že to není možný. Je potřeba to zažít. Ve chvíli, kdy to zažijeme, tak je to jednodušší. Začít naslouchat jinak, než jak jsme doteďka byli zvyklí. A najednou tam bude víc těch benefitů. I pro nás, když budeme naslouchat. Jeden z těch základních benefitů je, když opravdu poslouchám toho druhého člověka, když se vás zeptám, posloucháte hudbu? Máte rádi hudbu, kterou posloucháte? Co se děje v okamžiku, kdy se do té hudby jakýmkoliv způsobem ponoříte? Najednou ta hlava přestane pracovat v tom rychlém tempu, aspoň na chvíli tam přestanou skákat pořád ty stejný dokola opakující se myšlenky a najednou může být klid. Proto chodíme ven do přírody. Poslouchat ptáky, poslouchat vítr ve větvích, poslouchat vodu, jak teče, protože tohle nás uklidňuje. Poslouchám a ty zvuky, hudba, ptáci, voda, vítr, má tu výhodu, že nemají slova. A tím nemají ten obsah, se kterým my si něco spojujeme. Ale já úplně stejným způsobem můžu poslouchat slova. Můžu poslouchat takovýmhle způsobem jakýkoliv zvuk. A to, co náš systém umí naprosto dokonale, je v okamžiku, kdy se uklidní myšlení, úplně přirozeně se začne uklidňovat i celé tělo a úplně přirozeně tam nastupují všechny ty benefity toho, co klid sebou přináší. Najednou vidím věci jasnějc. Najednou mě může napadnout něco úplně nového. Najednou si můžu uvědomit, že i to, co vypadalo jako, že nemá vůbec žádný řešení, tak jako najednou buď se úplně rozplyne, najednou není potřeba to řešit, anebo se to řešení ukáže. Tohle se děje v klidu, proto my po tom klidu všichni tak strašně toužíme. Protože něco v nás tohle ví. No? A s tímhletím klidem je současně taky spojený pocit bezpečí. Logicky, protože když jsem v klidu, když nejsem zahlcená, tak můžu taky mnohem rychleji reagovat na to, co se děje. I třeba na blížící se nějaký nebezpečí nebo ohrožení. V tom klidu my jsme schopní mnohem líp fungovat. A i když to vypadá, že je to služba tomu druhému člověku, tak ten nejzákladnější benefit pro nás samotný je přesně v tomhletom. Když přestanu věnovat pozornost svým vlastním myšlenkám, těm komentářům, který tam mám, tomu neustálému hodnocení, který tam probíhá, toho druhého člověka, toho, co říká, jaký slova, jak tomu rozumím, jestli tomu rozumím správně, jestli na to mám teď reagovat, jestli mám uskočit do řeči, nebo jestli mám ještě chvíli počkat, na co se mám zeptat. Musím se zeptat, protože když se nezeptám, zapomenu to. Tohle se nám v těch hlavách běžně děje. A neslyším, co ten druhý říká. A neslyším ani svůj vlastní klid. Nevnímám ho v tu chvíli. Blani, napadá tě něco? Já bych zadala cvičení klidně. Zapni si mikrofon. Tak jo, dobrý. Mi čteš myšlenky. Napadlo mě jedna věc toho, že když vlastně mluvíme s někým, máme ty myšlenky v té hlavě, že se něco chceme vlastně zeptat k tomu, jak co on řekl. A když to jako neuděláme, tak ano, stane se to, že nám to uteče, že? Protože tam ta myšlenka, jako kterou se chceme na to zeptat nebo zareagovat, tak prostě se rozplyne. A častokrát už se k tomu nevrátíme. Vždycky zajímá, jako jestli to, co jsme si v té dané chvíli chtěli zeptat, jestli to bylo třeba jako důležité. No, nebo jestli tím, že nám to jako odešlo z té hlavy a už se nám to jako nevrátilo, tak jestli to je znamení, jako že jsme se to nemuseli ptát, protože to nebylo důležité. My jsme to nepotřebovali vlastně vědět. Moje osobní zkušenost je, že
pokud to opravdu je pro mě z jakýhokoliv důvodu důležitý, tak si to pak pamatuju. I když ta myšlenka přijde a já ji vlastně jakoby v úvozovkách zase zapomenu, tak ve chvíli, kdy přijde ten okamžik, kdy já se můžu zeptat, tak mě to znova napadne. A pokud mě to už nenapadne, tak se nic neděje. Tak to fakt nebylo důležitý. Opravdu to nebylo důležitý. A mně se ještě navíc dost často stává v okamžiku, kdy se opravdu jako dostanu do toho naslouchání, kdy ten člověk opravdu má tu možnost mluvit, aniž já mu do toho zasahuju, tak i když mě nějaká myšlenka napadne, tak kolikrát za nějakou chvíli mi ten člověk odpoví sám. Ale odpoví tehdy, kdy on chce, protože on to má v tom svým vlastním kontextu, jak on to prožíval, vnímal, jak ho to napadá v té chvíli, takže já mu do toho vlastně ani zasahovat nemusím. Tak jestli je tohleto odpověď pro tebe, tak fajn, no. No. Ale můžeme to mít každý jinak. Jo? Jako to, jak mám já svoji zkušenost, se může lišit od toho, jakou zkušenost budeš mít ty a kdokoliv jiný. Jo. Souhlasím. Jsem psal tady jeden muž, že se nemůže připojit, že má technika zlobí. Nicméně, co se týče toho cvičení, já bych byla ráda, jenom nevím, kdo je tady z připojených opravdu přítomen, může jít do cvičení. Takže já bych si snesla otázku, jestli teda jste tady a chtěli byste si vyzkoušet to cvičení. Znamená to, že budete mít prostor. Nemusíte kvůli tomu opouštět workshop, jo? Když to nebudete chtít, nemusíte, jo? Nic se neděje, pokračujeme dál. To cvičení je o tom, že budete mít 5 minut a 5 minut prostor vzájemně si naslouchat bez toho, aby vám nebylo jak kdyby umožněno reakce jakékoliv z té druhé strany. To znamená, budete mluvit 5 minut a ta druhá strana vás bude jenom poslouchat a pak se vyměníte. A když budete chtít, tak můžete tak vzájemně tady v té hlavné místnosti nasdílet. A třeba jestli jste si za těch 5 minut dokázali něco třeba uvědomit, zreflektovat, jestli se vám vybavila nějaká vzpomínka na něco, nebo jste zjistili, že vlastně to, co se zažívá osoba, která na vás mluví, tak se vám to vlastně zrcadlí, ale úplně jiné jako sféra toho vašeho života. Takže je to opravdu jako, za mě je to, když jsem šla do toho poprvé, tak jsem tak jako nevěřila, je to natočené i na záznamu. Vlastně jsem si sama odpověděla na otázky, které jsem vlastně jako nikdo mi taky neodpověděl, ale tím, že jsem naslouchala, tak jsem vlastně si na ty odpovědi došla sama. Takže otázka na vás, jestli jako chcete absolvovat to cvičení, tak bych poprosila, abyste buď napsali do chatu OK, nebo si po případě zapli kameru. To bude jako takový znak, že chcete jít do toho cvičení. Nebo jestli nechcete, tak napište do chatu, že nechci. A chci jenom jak kdyby poslouchat, můžeme to klidně udělat jenom tak, že nebudeme dělat cvičení, budeme jak kdyby dát, budeme pokračovat v té komunikaci dál, takže nechám to na vás, dávám chvilku na rozmýšlení, tak by byla většina, která se nebude chtít zapojit, tak asi nebudeme hrotit. A budeme pokračovat dál, třeba v nějakém sdílení. Lucinka se připojila, takže super, děkujeme, tak počkáme ještě. Tak svým způsobem vy si můžete to naslouchání jako takový vyzkoušet i v okamžiku, kdy posloucháte mě. Jo? Čeho si všímáte, když nasloucháte, když mě posloucháte? Slyšíte to, co já říkám? Nebo vnímáte ty svoje komentáře, které tam jsou? Nemusí tam být, jo? Ale můžou tam být. A moje zkušenost je taková, že 99% lidí je má. 99% lidí reaguje neustále na to, co slyší. Na ty slova, na ten obsah slov,
Tohle to se děje nám všem. To, že já se 5 let věnuju nějakému naslouchání a já nevím, kolik to je letos, už to je 14 let, kdy koučuju, jako se předpokládá přece, ne, že umím naslouchat. Ne, to se děje nám všem neustále, že se naše pozornost vždycky někam opře a když já si uvědomím, kam tu pozornost momentálně směřuju, no tak ji můžu nasměrovat někam jinam. O tomhletom to je. O tomhletom to je. A to cvičení, jestli nechcete dělat cvičení, Lucko, seš odvážná, děkuju moc, děkuju, že seš tady jako takový odvážlivec. Zjevně seš sama. Jo, takže to uděláme jako velký cvičení, prostě budou lidi naslouchat a budou si všímat. A budu mluvit já, nebo Blanka. Jestli jenom Luci, jestli jako by si chtěla třeba jako tady v té hlavné skupině jako o něčem mluvit, třeba co tě tíží a to kdokoliv, jo, jestli máte na srdci něco, co byste tady k tomuto tématu jako chtěli se zeptat, nebo chtěli byste prostě říct čímkoliv, co potřebujete dostat ze sebe ven, tak to prostě dát ven, tak to dejte ven, opravdu máte prostor, uleví se vám, možná si odpovíte na něco, co jste hledali tu odpověď, možná vás Karolina nějak doplní, no, že vám tam dá nějakou další otázku, abyste si na tu odpověď třeba došli. No, takže Luci, jestli chceš, klidně můžeš, jestli se nebojíš a chtěla bys. Dobrý večer všem. Mě k tomu napadá příklad mýho táty, který když jakoby hovoří, když přijde na návštěvu, on je vlastně jakoby takovej typ, že nemá kamarády a je většině vlastně doma a vlastně nejčastěji přijde do styku jakoby s mámou, že jo, tak to je vlastně jediný jeho jako takový jako komunikující člověk, co s ním jako žije, ale jinak jako je takovej vlastně, jako že je takový svý bublině uzavřený. A když přijde k nám na návštěvu, tak má tendence hrozně moc mluvit. A jakože hodně. A jakoby je tam problém, že když mu třeba chce někdo něco říct, tak on to jakoby přejde. On ho vůbec jakoby neslyší a už se nám jakoby víckrát stalo, že vlastně jsme se viděli třeba po druhý, po třetí a on tu věc třeba slyšel až na potřetí, když jsme mu ji říkali a hrozně se divil, když už vlastně jsme o tom mluvili předtím, tak to vůbec neslyšel, jak jakoby byl plný sám sebe. A jak jakoby tady ty lidi jako nějak nasměrovat, aby začali jako poslouchat druhý a neposlouchali jenom sami sebe. My nemáme možnost ovlivnit toho druhého člověka. Tam je to, co je k dispozici, vždycky říct, tati, já bych taky chtěla něco říct. Jo? Tati, můžeš mě chvíli poslouchat? Tati, můžeš mi dát 5 minut? Já ti taky chci něco vyprávět. A tohle trpělivě, neustále tomu člověku říkat. Jo, my nemáme trpělivost. Upřímně nemáme trpělivost. Já mám takovýho syna. Nežije sám, má kamarády, ale on prostě fakt hodně mluví. Lidi mi nevěří, jako chlap, jo, takhle mluví. Jo, můj syn opravdu tolik mluví, že mě dokáže zahltit. Fakt mě dokáže zahltit, jo. Ale já si v tu chvíli vždycky sama pro sebe uvědomím, kolik já tam mám toho myšlení okolo. Já už zase mluví, strašně rychle mluví, pořád zkrať to, nemám tolik času, běž už k věci, co je ta pointa. Ale já v tu chvíli neposlouchám toho svýho syna. Já v tu chvíli věnuju pozornost přesně těmhletěm věcem. A ten druhý člověk to pozná. Tak jako my poznáme, když začneme mluvit, že ta druhá strana nás neposlouchá. Takový ty jak se říká, chlapi neposlouchají, protože ženský moc mluvějí. Jo? To prostě, jako, není to pravda. My to všichni máme, my to všichni děláme. Tvůj tatínek je toho příkladem. Jo? My se fakt všichni cítíme vlastně nevyslyšený. Ale zatím, jak my se cítíme nevyslyšený, je spousta dalších věcí, ve kterých cítíme nějaký nedostatek. Protože s tím, že nás někdo opravdu bezpodmínečně bude poslouchat, skutečně jako třeba tu vodu, jako ty ptáky,
tak najednou i ten, kdo mluví, se cítí přijímaný. Najednou ten, kdo mluví, vnímá, že někdo je mu blízký a že on je někomu blízký. To jsou věci, které my nemáme jak jinak udělat. My nemůžeme zařídit, aby ten druhej se cítil jinak, tím, že mu to řekneme. Okamžitě se uklidni. Jo? Okamžitě mě začne naslouchat. Takhle to nefunguje. Ale to, co my můžeme udělat, a to vždycky, kdykoliv si to uvědomíme, tomu člověku začít takovýmhle způsobem bezpodmínečně naslouchat. Na chvilku. Někdy fakt stačí na chvilku. A já jsem slyšela spoustu různých příběhů od naslouchání. Děláme workshopy, kam může přijít opravdu kdokoliv a má možnost si to tam vyzkoušet, zažít to tam, jaký to je. Někdy dokonce chodí i manželský páry. Někdy je rozdělíme, ale někdy je necháme v tom cvičení schválně spolu, aby si uvědomili, kolik tam mají toho přemýšlení o tom druhém člověku. Ale fakt stačí 5 minutek. A když mám pocit, že mi tam zase jdou ty myšlenky typu už zase strašně mluví, tohle už jsem slyšela mockrát, jo, jako tati, já bych taky chtěla něco říct, jo. Je to něco podobného, jako když se vám chce na záchod. Zažili jste někdy, že se vám chtělo na záchod? Na co v tu chvíli myslíte? Můžete dělat, co chcete. Můžete dělat, co chcete. Jo? Ale to, co si z toho budete pamatovat, je, že se vám chtělo na záchod. to je jako, takhle se to děje. Tohle dělá naše pozornost. Ale já, když si toho všimnu, tak můžu to svoje myšlení na chvilku dát stranou. Můžu se přestat zabývat tím myšlením o tom, že ten táta zase moc mluví, že to trvá dlouho, že už jsem to slyšela, že já zase zůstanu nevyslyšená, že to budu muset tomu tátovi 3krát. Všechno možné, co dokáže člověka napadnout v té chvíli, u kohokoliv. To je jedno, jestli je to táta. Mimochodem, můj tatínek je na tom podobně, nebo respektive bejval podobně na tom. Navíc ještě mluvil samozřejmě o věcech, které mě vůbec nezajímaly, jako třeba politika a takovýhle věci. Jako, sorry, tati, to mě nezajímá. Ale já jsem si fakt všimla, že možná to na poprvé nepůjde. Možná na poprvé ten člověk to nezachytí. Možná by to bude, jako, půjde mi to třeba fakt jenom 2-3 minuty. Jo? A pak zase do toho spadnu. Ale příště já si zase můžu všimnout. Co dělám? Poslouchám opravdu? Nebo je to jenom to moje myšlení, který vnímám? A možná mi to příště půjde ne 3, ale 5 minut. A takhle postupně se to může proměnit. Ta druhá strana to fakt vůbec nemusí vědět. My tu druhou stranu fakt nemáme pod kontrolou. Ale to, co my můžeme, je všímat si toho, jak to máme my sami. A mění se to. Já jsem si fakt myslela kdysi, když jsem objevila tohleto kouzlo toho přirozeného naslouchání, jo, a ty benefity, které to v sobě obnáší, jak se člověk uklidní, jak je najednou prostě úplně vychechtaný, jako, a najednou nic není problém, a najednou věci se řeší skoro sami, a jako minimální energie, skvělý, takhle to chcete pořád. A fakt jsem si myslela, že když už jednou to vím, tak to takhle bude vždycky. A byla jsem překvapená, že to není pravda. Protože někdy řeším důležité věci, které mě zaměstnávají. Někdy nás třeba něco bolí. Někdy skutečně nemáme moc času. Někdy opravdu máme ten čas omezený a nemáme ten prostor tomu člověku věnovat těch 10, 15, 20 minut, než on se dostane k jádru věci. Jo? Tohle to se pořád proměňuje, neustále, u každého z nás. Ale to, co je tady k dispozici neustále, je ta naše schopnost si toho všimnout. A v tu chvíli můžu zareagovat. Můžu zareagovat tím, že dobře, dám na chvíli svoje myšlení stranou, věnuju absolutní pozornost tomu druhému člověku. Nebo řeknu, tati, ale já ti taky chci něco říct. Tati, už to popakuješ po třetí. Jo? Nebo jsou situace, kdy ty vztahy jsou takový výbušný. Jo? Kdy
je jednoduchý reagovat tím, že se naštvu, vybuchnu, začnu obvinovat, případně se naštvu a odejdu. Jo? Tohle to se v těch vztazích děje úplně běžně. Stáhnu se do sebe, přestanu komunikovat. Tohle jsou reakce, které máme. A jsou vždycky tím nejlepším, co v té chvíli dokážeme. Ale ve chvíli, kdy vím, že to může být jinak a začnu si to osahávat, jak to funguje. Začnu si všímat toho, jak to funguje. Začnu si všímat, co to dělá se mnou. Začnu si všímat toho, co to dělá s těma ostatníma. Jo? Tak pak je to jednodušší a jednodušší. Jako když jsme se učili chodit. Jeden krok na zem. Když jsme pospíchali, jako malí děti, když se začínají učit chodit, tak to, oni by se rádi rozběhli, ale ono to nejde. Takže když pak pospíchají, co udělají? Vrátí se k tomu, co znají. To znamená zpátky na 4 a běžej po těch 4. Ne protože už by jako neuměli chodit, oni to umějí, ale tohle je pro ně rychlejší a v tu chvíli bezpečnější. Tohle děláme neustále, že se vracíme k těm naučeným věcem. Ale můžeme vždycky si všimnout, protože tuhle schopnost tu máme, ta je nám vrozená. A v tu chvíli se taky můžeme rozhodnout, jestli to bude jako vždycky, jako doteďka, anebo jestli to třeba dneska udělám trošku jinak. Na chviličku. Aspoň jednou. A ono se něco stane. A když se to stane, tak já mám zkušenost a z ní můžu příště vycházet. A ono to může vypadat, že se třeba nic nestalo. Protože někdy holt jako já nevím, jo, někdo má tu kliku, že kopne jednou a má pramen. Ale moje zkušenost je taková, že ta studna je většinou někde hloub. Že ji potřebuju jako kopat víc, abych se k té vodě dostala. Jo, takže za mě tohle je to, co je tady k dispozici. Není to technika. I když to tak může vypadat. Je to naše naprostá přirozenost. Vnímat, co se děje, uvědomovat si to a současně s tím přijímat ty nápady, jak to můžu udělat. A když už vím, co se děje, tak mám mnohem větší šanci to změnit. Dokud nevím, co se děje, tak všechno, co dělám, tak svým způsobem je odsouzený k selhání. Jo? Když nevím, že na pozadí mýho vlastního prožitku je moje vlastní myšlení, tak pak dává smysl měnit partnery, měnit zaměstnání, hádat se a všechny tyhle ty věci. A ve chvíli, kdy vím, že na pozadí toho všeho je to moje myšlení, který mě zaměstnává a že já mu věnuju spoustu pozornosti a to, že ovlivňuje ten prožitek, který mám a přes tenhle prožitek pak vnímám ty partnery, děti, kolegy, okolnosti, sama sebe. Tak když tohle vím, tak už můžu říct, aha, a je to pravda? Nebo to není pravda? A zase mě napadne něco dalšího. A zase mě napadne něco dalšího. Jo? Tohle je nejpřirozenější způsob, jak se věci mění. Tohle není technika. Tohle je princip, na kterým fungujeme. A jestli někdo chce používat techniku, která mu pomůže, aby se to ještě víc jako zvýraznilo, je to naprosto v pořádku. Naprosto v pořádku. Jakoukoliv techniku. Když mě někdo vytočí, počítej do 10, dejchej. Jako to jsou taky techniky vlastně. Ale no to ne vždycky funguje. Někdy funguje, že budu počítat do 10, někdy funguje, že budu dejchat, někdy funguje, že odejdu, někdy funguje, že mu ji fláknu.
Na pozadí toho je ten princip. Něčeho jsem si všimla, něco jsem si uvědomila a něco mě k tomu napadlo. A od toho se to všechno odvíjí. Lucko, co ty v tom slyšíš? Zapni si mikrofon, kočičko. Tak, Já super. jsem měla zmenšený okýnko, tak se mi to nešlo zvětšit. V pohodě, naprosto v pohodě. Slyším v tom, já jsem tě tak teďka tolik tak naslouchala, že jsem jakoby vůbec tam u toho neměla žádný svoje myšlenky. Já jsem tak bedlivě naslouchala, aby tam nejelo to rádio. Že teďka ti člověče vůbec nevím, co říct. Ale to je úplně ideální. To je fakt úplně ideální. Řekni mi, jak se cítíš? No jako vlastně osvobozujícím způsobem se cítím, tak jako osvobozeně. Jak jsem tě jako naslouchala, prostě úplně jako hodně, tak jako vlastně hrozně fajn. Tak tohle je ten efekt. Tohle je ten efekt. Jo? Vypne se to moje myšlení, vypne. Ono se upozadí, ono tam někde pořád je nějaký myšlení. Jenom já mu přestávám věnovat tu pozornost, tím pádem ono na mě nemá ten vliv. Vnímám to, co říká ta druhá strana a přirozeně se stane tohleto. Najednou se všechno začne uklidňovat a najednou nám je lehčejc, najednou nám je svobodnějc. Najednou ty věci jsou opravdu třeba o maličko, ale jsou najednou jiný. Tak tohle je ten efekt toho, co se děje při naslouchání. A moc děkuju, protože opravdu máme pocit, že to, že začnu naslouchat, je služba pro toho druhýho. Ale ty už od téhle chvíle víš, jaký vliv to má na tebe. A já bych mohla vyprávět, co bych chtěla. Mohla bych začít mluvit o mimozemšťanech, mohla bych začít mluvit, já nevím, nemůžu mluvit o konspiračních teoriích, protože o nich nic nevím, ale je to takový oblíbený téma v poslední době, který dost rozděluje společnost. Tak jako nějaký takovýhle hezký kontroverzní téma bych si mohla vybrat. Ale kdybys tě tímhle způsobem poslouchala, tak by to mělo úplně stejný efekt. A to je něco, čemu se fakt těžko věří, než to zažijeme. To je malej zázrak. Pro mě znova a znova po každý malej zázrak, že tohle opravdu takhle funguje. Ten pocit toho, té úlevy. Někdy to je opravdu úplně až fyzický pocit úlevy. Mladí, povídej. Mě tam napadlo takové, že ono je to vlastně úleva v tom, to si uvědomíme až potom, že vlastně jsme v ten moment, kdy posloucháme, nemusíme dělat vůbec nic. Nemusíme přemýšlet, jo? Nemusíme chystat odpověď, nemusíme, jo? Že vlastně jenom sedíme, jo? A prostě jenom tak jako posloucháme a zároveň jako tam vyjde to ticho, jo? Ten klid, takové, jako, že to je ta úleva, že vlastně jako nic nemusím, jo? Prostě jsem jenom tady, jo? Poslouchám a prostě nikdo nechce odpověď, jo? Nikdo prostě nic, prostě sedím a poslouchám. To je za mě takový, jako to jsem se naučila tady toho naslouchání, že je to těžké, se to trénink, ale když si to člověk jako začne postupně, jako maličkýma, těma kručkama jako dělat s partnerem, to je jedno, prostě máte prostor 50 minut jako za ten den, asi si každý najde, dát si jako uvečeřit jednou snídaně, když jdete v autě, jo, prostě jenom jako říct jako polovičce, podívej, teď bych ti chtěla něco říct, jo, tak jako jenom a z 5 minut se stane půl hodina, jo, když teda jdete někam třeba, jo, tak jako vlastně tam zjistíte úplně něco, na co jste nepřišli jako roky, jo.
třeba to vztah. Takže jako to je taková, no, vyzkoušet si to. Já třeba nejenže jsem schopná v tuhletu chvíli vydržet se svým tatínkem, který mu je přes 80 let už a občas opravdu už to je poznat, že už ho ten život za stolik nebaví, jako ho bavil. Jak je jednoduchý na to naskočit. Ale tati vždyť není tak hrozně, ale tati, ne, nic z toho prostě, jenom to nechat, on se vymluví a zase z něj během 5 minut, 10 minut, co tam jsem, tak fakt je to v tu chvíli zase ten táta, kterýho já si pamatuju, vtipnej, glosuje, reaguje velmi pohotově, je velmi tvořivý. Tohle to jsou věci, které vnímám jako obrovský benefity. Moje maminka je po lehký mrtvici před několika lety a nepamatuje si slova. Ona ty slova zná. Rozumí nám, když my na ní mluvíme, ale ona nemůže najít slova, když nám ona chce něco říct. A uvědomuju si, jak i tenhle ten způsob naslouchání v těchto situacích může být velmi užitečný, protože já nepotřebuju vědět přesně, co ona mi chce říct. Ona mi to vypráví a ty to opisuje všema možnýma způsobama. Když říkám, jo, takhle nějak já asi mluvím v angličtině, když to opisuju, protože jako neznám tolik slov v té angličtině. Říkám, aha, takhle asi to nějak vypadá, když oni mě poslouchají, když já mluvím anglicky, ale já v tu chvíli té mamince rozumím. Zachránilo mi to manželství. Doslova a do písmene mi to zachránilo manželství. Protože tenhle způsob, jak já můžu vyslechnout svého partnera, aniž bych mu do toho skákala, aniž bych to nějak hodnotila, aniž bych se nechala odstrčit. Jo? Je to rovnocenný vztah. A já si v tu chvíli uvědomuju, že já mám stejný právo na to, aby on vyslechl mě, jako já poslouchám jeho. Jak on to vnímá, jak on to má, to je jeho právo a on to fakt může takhle mít. To je velký respekt k tomu, jak to má. Ale pak taky vím, že můžu sama za sebe chtít totéž od něj. Já jsem tě teďko 10, 15, 20 minut poslouchala, neskákala jsem ti do toho, mohl si říct, co jsi chtěl. Já teďko chci od tebe totéž. Buď prosím tak laskav, neskákej mi do řeči. Nebudeš se mě na nic ptát. Teď já chci ten svůj prostor sama pro sebe, abych ti to mohla říct. A stal se zázrak. My jsme byli tak jako fakt kousíček od rozvodu. Opravdu kousíček od rozvodu. A tohle úplně proměnilo ten vztah. Jo? Takže jako přestože to vypadalo před třeba rokama, že se rozvedeme, tak jsme veseli dál spolu. Jo? Je to neuvěřitelné, co to dokáže. Jo? A báječný na tom je, že to skutečně je naše přirozenost. Přirozenost má obrovskou sílu. A já nemusím zapomenout na všechny ty způsoby, které jsem se naučila v průběhu svého života. Já tenhle ten přirozený, který je takovej pozapomenutý, který je takovej překrytej těma ostatníma, můžu jenom vytáhnout do té svojí pozornosti a víc se na něj spolehat. Víc ho přijmout jako svýho partnera. Víc ho zapojit. Protože, tak jak to říkala Blanka, jo, jako najednou nic nemusím. Najednou nic nemusím. To je ušetřený energie, to je ušetřenýho času, to je mnohem lepší pocit v těle. A logicky ve chvíli, kdy jednám z toho klidu, a to je fakt něco, co známe všichni, když jednáme z klidu, když my jsme fakt klidní, tak reagujeme jinak, než když jsme nervózní, když pospícháme, když se něčeho bojíme. Ty naše reakce fakticky jsou úplně jiný. A logicky ta druhá strana dřív nebo později to zachytí. A logicky najednou z těch všech naučených reakcí, my jsme spolu letos 32 let. Jo? Takže byli jsme spolu 29 let. Za 29 let těch naučených věcí, vzorců, jak se každý jeden z nás chová, jak by se měl chovat, všechny ty myšlenky nastřádaný, jak toho člověka známe,
Takhle se to rozplynulo. A naštve mě občas, jo, to si pište, že jo. Pořád, to se pořád odehrává. Ten život jako neustrnul před 3 rokama. Pořád se dějou situace, pořád se to nějak proměňuje. A my s tím. Ale tenhle ten přirozený způsob, jak já můžu se vrátit sama ke svýmu vlastnímu klidu. Na tom je báječný, že to je něco, co mám pořád sebou. Kdykoliv. Všimnu si, na to zareaguju. Na to, co jsem si všimla, na to zareaguju. Vždycky mě něco napadne. Vždycky mě napadne, co můžu udělat. Odložím myšlení, poslouchám. Skočím do toho a řeknu, sorry, dneska na to nemám náladu, dneska na to nemám čas. Nebo hele, už tě poslouchám 10 minut. Jo, už stačilo. Teď zase můj prostor. Cokoliv. Ale ten největší benefit je v tom mým vlastním klidu, ze kterého já jednám. Tohle uvědomění o naslouchání jsem měl vědět rok zpátky a nemusel jsem přijít o všechno. Jakube, někdy to vypadá jako, že to fakt jako mělo přijít dřív, jo. Ale možná, že to mnohem cennější je právě tenhle ten rozdíl. Že někdy o něco přijdeme a pak přijde to uvědomění. A my už díky tomu máme rozdíl. My dokud nemáme rozdíl, tak my vlastně nevíme. Tak, jak to Luzka popsala, jo? Jako dokud nezažila tenhle ten pocit, jak velký rozdíl to vlastně je, tak neví, k čemu se může vrátit. Neví, co naslouchání dokáže. A kdo ví, jestli to bylo opravdu o všechno. Jestli si naopak, jako to, že z jedné strany o něco přišel, neznamená, že si na druhé straně mnohem víc získal. A to většinou se ukáže až časem, co jsme z toho získali. A čas je relativní pojem, takže není pozdě naslouchat. I když uvědomění třeba by bývalo bylo nadějný před rokem, tak kdo ví, k čemu ti to dovede teďko, když už víš. Když už můžeš si víc všímat toho, čemu nasloucháš, čemu věnuješ pozornost. A to v žádném případě není jakože schazování toho, o co jsme kdy v životě, kdo přišli. Jo. Ono s tím odstupem času to vždycky vypadá jako, že to, co vím dneska, by mi tehdy. Jo. Ale když nevím, tak nemůžu. Takže to je snadný potom sklouznout k tomu, začít se obvinovat, že to mělo být jinak. Protože dneska už vím, tak to tehdy mělo být jinak. Nemohlo. Nemohlo. Mě vhrekly slzy do očí, jak to Jakub napsal, to je prostě děkuju za to, že si dovolil vlastně něco uvědomit. Je o tom jako dovolit si vidět to, co bylo, a jak to může být jinak, je prostě to, proč to děláme. Proč jsme tady. No. A já jsem ráda, že naslouchání je opravdu co v sobě máme. Máme to od malička.
Protože kdyby jsme nenaslouchali jako děti, tak vlastně nejsme dospělí, že? Jsme tady vlastně, nejsme tady jako, nemáme to, co máme, tak dále, ale to uvědomění si, že jak jsi řekla, Kaj, že to člověk nemůže vědět, pokud nezjistí ten rozdíl. No? Až zjistíme ten rozdíl, tak pak si můžeme uvědomit, jako jak to mohlo být, ale zároveň máme tu obrovskou výhodu, že už víme, jak to může jako být dál v tom životě. No? Že nemusíme opakovat a můžeme v tom životě někam. Všechno zlé je na něco dobré. No? Je to takové klíše hloupé, já vím. Ale prostě jako často tak prostě je. A já bych chtěla ještě dát posledních 5 minut, protože opravdu už jako trošku protáhli jsme to dneska. Jestli máte někdo něco, cokoliv, co by jste chtěli ještě, aby zaznělo, nějaká vaše myšlenka poslední, něco, co chcete dát ještě ven, napsat, cokoliv, tak máte ještě teď prostor něco pozdílet. Pokud ne, tak věřím, že jste našli dneska něco, co bylo, já nevím, jestli to nazvat přínosem, možná lehkým zastavením, opravdu nějakým takovým tím luxusem v dnešním době, že jsme si dovolili to zastavení a na chvíli být sami se sebou, přemýšlet nad tím, co se nám v tom životě našem i v životě našich blízkých děje. Budu se těšit na další nějaké sezení a setkání, jak s vámi, tak s jinými kolegyněmi, které tady vlastně máme. Já jsem vám chtěla dát informace ohledně pionéry a dalších kroků, ale já bych to teď asi takto nechala poznít. Takže dejte si teď chvíličku ještě klidně prostor, pár minutek, něco, když budete chtít, tak napište, pozdílejte a když ne, tak Kaj, prosím, tak kdyby lehce se rozloučíme a ukončíme, takže klidně ještě chvíličku povnímejte a vnímejte a za chvíličku se k vám ještě vrátíme a tak se rozloučím. Luci, jestli ty chceš něco pozdílet, okomentovat, můžeš, nemusíš. Ale jestli chceš, tak můžeš. Jak říkala Blanka, že jí to vrhlo jakoby slzy do očí, tak mě vlastně pak taky. Ale to už se mi u tebe stalo na té poslední večeři, co jsme byli. Už se mi to tam stalo asi 2krát nebo 3krát na té večeři. Že máš na to takový asi dar. Takže já jsem taky měla pak slzy na krajíčku, takže já mu za to děkuju. Tak jo, nebudem to natahovat. Já vám přeju, abyste jako ty malí děti objevovali, co naslouchání dokáže. Co ta přirozenost, naše vlastní přirozenost dokáže. Jak nám může usnadnit život, jak nám může prospět ve vztazích, jak nám může prospět ve zdraví, jak nám může prospět v tom dosahování toho, čeho chceme, ať je to v práci anebo v soukromém životě. Protože je to něco, co ten potenciál rozhodně má pro každého z nás. A jestli nebudete chtít naslouchat, tak za mě to je naprosto v pořádku. Naprosto v pořádku. Protože život má nějaké nabídky a tohle je jedna z nich. Jo, život je jako švédský stůl a já si z něj vybírám, co chci. Tak tohle je jedna z těch věcí, která je tady k dispozici. A protože se o tom málo ví, tak většinou to na tom švédském stole ani nenajdu. Ale vy už dneska víte. Tak vám přeju, aby vám naslouchání přineslo do života co nejvíc hezkýho, aby vám zachránilo vztahy,
aby ty další vztahy, které přijdou třeba, tak už byly opravdu pěkný a abyste prožívali co nejvíc toho vnitřního klidu, ze kterého se vám hezky žije. Mějte se moc hezky, přeju vám krásný večer a třeba zase někdy nashledanou. Děkujeme, Kaj, ještě jednou přeji všem krásný večer. A dále informace budeme sdílet na skupině a do e-mailu, takže děkuji za Pioneru, za to, že jsme tady dneska mohli být, za to, že si někdo něco mohl odnést, uvědomit a proto jsem ráda, že je to tady a že děláme to, co děláme. Hezký večer, dobrou noc a budu. Tak ahoj. Nashledanou. Ja, ja.